Zdarec, čau, čau, čau. Jsme v kuchyni, mám kávovár, tak to dám do prdele. Takže střih a ještě jednou. Zdarec, jedeme live na Twitchi a zároveň s tím záznam na YouTube. Mám kávovár ECM Technika 5 Profi. Je to výborný kávovár, ale dá se vylepšit a o tom bude dnešní video. Úplně první věc, co tady mám, je volba profilu pro tenhle ten kávovar. To znamená, že sem přibude otočný volič, kterým si můžu volit tlak, a sem přibude tlakoměr. Takže mám měření tlaku, který jde semka k ventilu, a následně budu mít ještě jedno měření tlaku s tím, co jde přímo do páky. Další věc. Budeme tuningovat sprchu. To mám tady. Silikonové těsnění. Absolutně každému, kdo má kávovar, doporučuji silikonové těsnění. Vydrží díl, nevyžvejká se, nemá tendence protíkat a je odolnější a samozřejmě chuťově neutrální. A k tomu tady máme IMS sprchu. A IMS, potom sítko. To si všechno ukážeme. Asi největším zákrokem je volba tlaku, profilování tlaku. Je to víceméně, neřekl bych i zásadní věc pro kávovar. Je to obrovský krok nahoru. Protože hned nepereš plný dardy do portafiltru, ale postupně si navoluješ tlak. To znamená lepší extrakce kávy, lepší chuť a tak dále. Jak to vypadá? Pro nás nejzásadnější díl je tohle. To samé, co vidíte tady nahoře, ale je tady právě ten otočný volič. Jo? K tomu mám na výběr. Protože je to univerzální záležitost, tak mám na výběr pro nižší pevnou páčku anebo vyšší takovouhle přehazovací. Já budu volit tuhle, protože vím, že mi tam krásně sedne. Další, co tady mám, je právě další ciferník navíc. To je ukazatel tlaku. A pak jsou tady nějaký pásky, těsnění a tak dále. A další, co tady mám, je pružina, tvrdší pružina, která by měla přijít sem, což je místo, kde se zahajuje preinfuze. A víceméně to tak tuhá pružina, že zabrání preinfuzi. Ale díval jsem se na recenze na internetu a na testy právě tohodle voliče profilu tlaku. A ta spirála nebo ta pružina je tam víceméně zbytečná. Funguje to velmi dobře i s tou původní pružinou a prý to funguje i líp, takže teď to půjdeme rozdělat. Co na to budu potřebovat? Velký utahovací klíč anebo sikovky. Abych si nepoškrábal celý kávovar, tak samozřejmě to musím něčím chránit. Takže utěrka, manželka mě pochválí, ale to je absolutně v pohodě. Z krabičky si vylovím tohle těsnění, který je teflonový. A takhle se připravím. Není to nečistá práce a rozhodně to není nějakým způsobem náročná práce. Co já musím udělat, je povolit. A celý to vyšroubovat. Dobře, tak ještě chvilku, každý chvilku tahá pilku. Nice. Super, už by to šlo. Ahahaha. OK, ty díly jsou víceméně identický. Jsou si velmi, velmi podobný. Toto je klasická E61 FAEMA hlava, nebo se skupení.
Takže tady není nic, co řešit. Těsnění nový máme, všechno OK. Chytím do závitu. Na všechno jdu něžně, ať si nic nepoškrábu, neponičím. Ku podivu na to, jak je tohle toto drahý kávovar, tak ta úprava celkově není nijak drahá. Tak. Na doraz, hotovo. Není potřeba extrémně přitahovat. Ideálně nasadit do takovéhle polohy. Teď jsme uzavření. Takhle otevírám je. Vidíte, že to jde nahoru. A jdu zase dolů. Super. Další věc. Musím si poradit s tímhletím imbusem. Tady bych volil postup trošičku jiný, než doporučuje výrobce toho voliče. Protože tady mám původní teflonové těsnění. Když se mě to povede, ano, super, vylovím si ho a použiju ho pro tenhle nový tlakoměr. Je to docela zdivočelý úhel. Chytit se do závitu je tady a jsme? Nejsme. Jsme. Super. Neutahuju úplně na krev. Není potřeba. Jo, to by bylo moc. Takže takhle. A jsme víceméně ready. Kdybych chtěl ještě měnit tuhle tu pružinu, zhodím tuhle část a prohodím jenom za pružinu. Ale to já chtít nebudu. Jak to otestuju? Zapnu. Nevím, jestli to bude nebo nebude protíkat. Vezmu slepou misku. Doleju vodu. A když to někde poteče, tak samozřejmě přetěsním. Teď nám vyskočil tlak, ale nejde tady. Otevíráme. Tady nám jde tlak nahoru. Všechno dobrý. Dobrý, těsní nebo netěsní? Ne, protíká tam kapka. Což znamená, že to budeme muset vyšroubovat a použít trošičku pomoci. A nebo bych to mohl utáhnout a smířit se s tím, že to budu mít nakřivo, což se ale já nesmířím. Jakou použijeme pomoc? To je hrozně jednoduchý. Součástí balení je kousek teflonové pásky. Já si už šmiknu. A motnu si úplně kousíček kolem závitu toho měřáku. Nebudu to nějak hrotit, nebudu to nějak přestřelovat. Dáme tam maximálně jednu otočku. Jo, stačí. Bohatě. Nesmí nám to ucpat ten průchod. Tak. Super, to už je. A ještě tomu pomůžeme. Ještě. Vypadá to perfektně. Pojďme to zkusit. Tady tlak máme. Tady tlak máme. A nikde nám nic neteče. Vynikající. Paráda. Dobrá práce.
to, jestli je to dobře udělané nebo není, se samozřejmě ještě ověří v rámci fungování s tím kávovarem a teď půjdeme dolů. Teď potřebujeme vyndat tohle, na co zase kávovar vypnu, protože nechci, aby se mi zbytečně prohříval. A tady je původní originální sprcha, tady je nová IMS sprcha. Bude pecka. Plus oproti černému těsnění tohleto oranžový silikonový. Teď to dostat ven. Schválně jsem to nechal před čištěním kofízou. Jo, toto je nanešený asi po 150 kávách. Nanešený odpad z kávy. Relativně jsme čistoučci, jak to jde. Zbytek se potom už vyčistí chemií, ale to nejhorší, toho nejhoršího jsme se zbavili. Teď to vypláchneme. Ať nám tam nic nezůstane. Super. A můžeme jít na to. Tak, perfektní. OK. Tak. Ještě to chce trošičku. OK. Perfektní. Můžeme to jít zase vyzkoušet. Teď ještě teda, když jsme v tom, zavřeme ten ventil nahoře a pustíme tlak a ukážem si to. Malinko povolím. Můžu si přitáhnout, můžu to nechat jíst opravdu velmi, velmi pomaličku, velmi decentně. S tím, že to takhle postupně otevřu a dáme tomu plný čurec, OK? Takže tak či tak je to zákrok na pár minut. Boom, kávovar ready. Volba profilu, měření tlaku, nový sítko a my tohle si vyčistím celý, to není samozřejmě na odpis. My si tady trošičku pouklízíme a vyzkoušíme ještě nový basket, nový košík. Ten poslední krásný zázrak večera. IMS Speciality Café. Košík na moment, ať to víme přesně. Myslím, že 12 až 14 gramů. Na tohle jsem hrozně zvědavý. Celkově ta kombinace teďka bude hodně zajímavá. Dobrý kafe, dobrý mletí, upravený kávovár. Tady není jedna jediná stopka, která by řekla kafe nechci. Kafičko si dáme Johan Nystrem, FTO. Výborný, příjemný, italský pražení, tmavší zrno. Ostrý jako žiletka, stabilní jako vlak. A pojedeme na level 13 gramů. Tak, jedna nabíračka je moc. Třináct gramů rovných. Dáme si zehřát. Páku. Trošku to ještě protlačíme. Já si nemůžu pomoct. Mně se to obrovsky líbí. Jsem z toho nadšenej, tak trochu jako malý děcko. Je to zajímavé dotažení přes to silikonové těsnění. Je to úplně jiný než přes tenhle ten gumák.
Je to takový tuší, ale příjemnější chod. Že nemám potřebu se s tím prát a dorážet to, že cítím, že to krásně celý těsní a sedí. Nedá se říct, že by tohleto těsnění bylo vymačkaný. Jo, tady se nedá říct, že by tohleto těsnění bylo špatně, že by bylo vymačkaný, že by bylo rozbitý, ale je to gumák, který sám o sobě černí. A tohle samozřejmě může ovlivňovat i chuť kávy. Na čištění páky a vůbec hlavového seskupení kofíza je to sypkej přípravek do slepé misky, to znamená neprůchozí, nasypeš asi kávovou lžičku a zapínáš a vypínáš a zapínáš a vypínáš. Před tlakovým ventilem to odchází, backflushem, vidíš, jak to skáče až do té doby, dokud to není úplně čistoučký jak alabastr. Jo? Jednoduchý, řekl bych poměrně efektivní a nevím o lepším způsobu. Mám to doporučený od profesionálů, fakt jako od bláznivých kávičkářů. Kofíza. Cofí, jak se to přesně píše? Cafíza. Cafíza. Nedávat to nikdy, nikdy, protože se nerozpustí úplně, nikdy to nesmíte dát semka. Sem. Pokud to dáte do nádržky na vodu, zničíte kávovar. Toto je jen a pouze do páky. Vezmu slepou lžičku. Pokud mám profilaci, otevřu profilaci naplno. A jedu. 10 vteřin na plný bary pustím. Tady backflushem to vyfrčí. Znovu 10krát za sebou. 15krát za sebou. Do té doby nedávám po každý novou lžičku. Tady toho zůstane dost, jo? V té misce. Do té doby, dokud mi tady nezačne tyct čistá voda. A jo? Backflush. Takhle do té doby, dokud mi nepoteče absolutně čistá voda. Ta kofíza uvolní všechny zamaštěné části, všechny pevné nečistoty. Sama to mechanicky pročistí i chemicky a je přírodně neutrální, takže ekologická, je nezávadná pro zdraví, ale rozhodně bych to nepapal. A není žádný problém potom s vylitím té vody do odpadu. Není to žádná crazy bláznivá chemie přestřelená. První uděláme ochutnávkový kafe. OK? To si myslím, že bude mnohem lepší, zajímavější, abych věděl, jak mám namleto. A pak můžeme frčet. Správně nadusaný puk se nevysype. Tak, oplatka. A jdeme udělat koštovací kafičko. Tak, zapneme. Nechám natlakovat. Uvolním o čtvrt otáčky. Teď se mi začne pomalu zvedat tlak. Velmi pomalu. Teď se mi vlastně dělá taková preinfuze. Povolím o otočku. Teď už to půjde krásně nahoru. Pomalu. Už nám to hrčí a řekl bych, že moc rychle. To je špatně. Takže repete. Tak, 4, 5, 6 a pojď. Tak se nám tady začne pomaličku zvedat tlak. Teď to teče krásně, teď to teče totálně špičkově. A dívej. 20. vteřina, já to začnu utahovat. A hotovo. A.
mírná acidita, Soně by to nechutnalo, Soně by se zakýnali prsty na nohou v pěst. Mně tohle toto sedí. Je to hodně kakaový a je tam cítit ovocíčko. Chceš to zkusit takhle? Postavit je to na špičky, ale uvidíš. Z tohohle bude výborný kapučo. Ne. Soně, ne. Soně naskočila husina jenom. Já říkám dobrý. Dobrý, zajímavý, sympatický. Já udělám ještě jednu věc. Malinko ještě přitáhnu mlýnek, ale vím, že jsme ready. Tak. Perfektní. Sedmnáct gramů. Jak se zbavíš špatně našlehané části? Vypiješ ji. OK. No a teď kafe pro mě. Klidně se napij, dej si. Já dělám, to dělám po jedné porci, víš. Krása. Nepřipálený, čistý. Jaký? Dobrý. Chrochtá si. Zlato moje. Super. Takže Soňa říká OK a Soňa hned tak na něco OK neříká. A jdu na kafe pro sebe. Tak, zbyteček, pojď. Jak je to manželka approved, tak co dělám, třeba to tady. Jak je to manželka approved, tak je to mega OK. Moje království, můj bordýlek a moje kapučína. A moje vybitá lampička. Připijím k tomu, kdo tyhle ty malé drobnosti, tyhle ty blbůstky vymyslel. Je to fakt poznat. Nevěřil bych tomu. To Verde s AFTOčko, ne teda La Bomba a AFTOčko, u mě kombinace AFTOčka a La Bomby by byla mnohem brutálnější. Takhle je to vytažený hodně komplexně. Cítím oříšky, cítím kakao, i v tom mlíku to není zabitý. A mám z toho příjemně intenzivní pocit, bez nějakého jako nepříjemného prožitku, ale je to kyselý, je to přeextrahovaný, je to podextrahovaný, protože si to navolíš přesně podle sebe. To je fantastický. Připijím všem, kdo vymysleli profilaci tlaku. Boží. Tak ono tomu pomáhá i ta nová sprcha, nanosprcha. Ono tomu pomáhá i to nový sítko a zase v obráceně. Místo 7 gramů na kafe, jak je standard, je tady 16 gramů na kafe. Vezměte si, že my si do kapučína normálně dáváme 21-22 gramů na dvě porce. Teď je tady 16 gramů na jednu porci. Takže mělo by to být výživný, mělo
mělo by to být hodně výrazný a mělo by to být hodně zajímavý. A je. Je. Já dávám palec nahoru. To je super. Je to výborný. Je to úplně jiný prožitek než předtím. Měli jsme vlastně tady cestu s Johannistrem. Jsme měli cestu tu, že jsme používali nějakou dobu mlýnek komandante. Jo? Potom přišel mlýnek Níž Duo. S tím, že ještě potom jsme natunili kávovar o profilaci tlaku. Každá ta chuť kávy je na tom poznat. Promítá se. Je to tak prostě. Spodek hrnku. Zůstane ti tam něco, kvůli čemu by si přál být mravenečník. Chápeme se. Super, super. Na YouTube odebírat, lajkovat, sdílet. Přijď za náma live na Twitch. Říct, jak děláte kafe vy, jaký máte zkušenosti, jaký kafe vás baví, co máte nejraději, jestli pijete čaj nebo kafe, nebo radši jenom minerálku, nebo energy drinky, nebo absolutně cokoliv. A čeknout mi kofí, protože kofí nás baví. Mě by zajímalo, co by na to řekl Kofi Annan. To sem asi nepatří dobře, OK, blbej joke. Mějte se, čau, čau, čau. Jmenuji se John Coffee jako kafe, ale psáno jinak.